Tak já jsem dneska kontaktoval prostřednictvím Facebooku starostu Černigova jako starostu našeho partnerského města. Samozřejmě jsem mu vyslovil naši podporu a hlavně jsme ho oslovili v tom smyslu, má-li nějaké speciální potřeby, respektive můžeme-li my jako Hradečáci jeho městu pomoci, ať neváhá nám to sdělit jakoukoliv formou a bude-li to v našich silách, tak samozřejmě tu pomoc poskytneme. Jako obecně to není jenom pro obyvatele spřáteleného města. My se zásady jsme pro to, aby se veškeré konflikty řešily mírovou cestou. Aby lidi po sobě nestříleli, nezabíjali se, ale snažili se vždycky najít společný dialog a s mírným způsobem řešili své problémy. Ten útok Ruska je naprosto šílený. Já jsem moc rád, že bezprostředně zareagovali občané Hradce Králové, udělali takovou demonstraci na Masarykově náměstí, já jsem se jí účastnil. Za mě, já jsem pro maximální podporu všech lidí, kteří potřebují se dostat do bezpečí, a město Hradec Králové by jim mělo nabídnout maximálně své kapacity, ale mělo by se zaměřit i na to, až Rusko odejde, doufejme co nejdříve, aby město Černihiv, naše partnerské město, aby Hradec Králové v jeho obnově dlouhodobě podporoval. Já jsem ráda, že se teď ta pomoc rozhýbává, že začne být koordinována krajským úřadem. Jsem také ráda, že Univerzita Hradec Králové může participovat na té pomoci. Dneska máme zaregistrováno během několika hodin kolem 70-80 dobrovolníků. A já chci jenom Ukrajincům vzkázat, že jsme s nimi a že pevně věřím, že oni se Rusa zbaví dřív než československý lid. Takže svobodu Ukrajině a držíme palce. V podstatě je to teprve týden, že před týdnem se nám ještě nezdálo, že může dojít až k tomu nejhoršímu. Je to pro nás velká katastrofa, i protože já pracuji v charitě, takže diecézní charita provozuje integrační centrum pro cizince, pracují u nás lidé z Ukrajiny, pomáháme Ukrajincům dlouhodobě. Teď chci všem poděkovat za jejich statečnost i těm, kteří tady žijí a pomáhají připravovat podmínky pro přijetí dalších. A měla jsem příležitost už přivítat tady několik lidí, už máme tady přes desítky lidí z Ukrajiny v Hradci Králové. Je to velice těžká situace, já je obdivuju za tu statečnost a teď chci poděkovat i všem, kteří teďka pomáháte v jakýmkoliv způsobem. Moc prosím, aby nám to nadšení pomáhat vydrželo, protože bohužel to bude potřeba po delší čas. A chtěla bych samozřejmě pozdravit občany partnerského města Černihiv, ve kterém jsem mohla a měla tu příležitost také být a kde máme také známé přátele. Hodně nás to všechny bolí, ale aby věděli, že v tom nejsou sami a že to nejsou jenom prázdná slova, že teďka prostě budeme se za ně modlit a já nevím, co všechno pro ně uděláme, ale skutečně věřím, že zůstanou i nadále tak silnými přáteli a bratři, sestrami, že prostě nás to posune i ve vzájemných vztazích někam dál a to partnerství už nebude symbolické, ale třeba moci přeji, abychom se navštěvovali jako na dovolenou. My neřešíme jenom tu oblast našeho partnerského města Černihiva, ale řešíme samozřejmě problém celé Ukrajiny. To znamená, v současnosti jsme nejdříve řešili právě tu podporu ubytovací, to znamená pro ty individuální dopravy, které přivezli lidi, si přivezli své rodiny, své přátele, kteří prošli nějakou hranicemi a tak dále. A v současnosti už se to začíná z té první takové té nadšenecké pomoci překlápět do nějakého opravdu krizového řešení ve spolupráci třeba s Klárovickým krajem a dalšími. Takže za město Hradec Králové pro nás je nejdůležitější uvolnit nějaké kapacity pro tu první vlnu a potom další kapacity, které se nám postupně budou dařit uvolňovat, poskytnout Královéckému kraji pro jeho řízení. A další věc je samozřejmě, že jsme se rozhodli jako město Hradec Králové
poprvé poskytnout 1 000 000 korun přímo Ukrajině a potom vyčlenit 1 000 000 korun na podporu těch problémů tady, které vznikají, nějaké náklady s těmi ubytovanými, potom bude se jednat třeba o dopravní podnik, kde řešíme nějaké přepravy a další věci. Tak pro mě chci vyjádřit podporu samozřejmě Ukrajině a jejím obyvatelům. A viděl jsem videa přímo z Černigova, kdy ty obyvatelé civilisti zastavovali vlastním tělem tanky a podobně, takže jsou to hrdinové, to jim chci vzkázat. A zároveň chci říct, že moc děkuju všem dobrovolníkům tady v Hradci, kteří pomáhají ukrajinským uprchlíkům a že každý, kdo by chtěl pomoct, tak buď samozřejmě charita schání dobrovolníky, nebo vybíráme materiální pomoc u nás v Pirátském centru a informace jsou na našem Facebooku, kde je denně aktualizujeme.